Zdar z rodiny, tady Freddy a vítejte u dalšího videa. Tentokrát bych vám chtěl říct jeden takový můj postřeh. V poslední době hraju celkem hru The Stanley Parable. No, a co myslíte, je náhoda, že jste klikli zrovna na tohle video? Proč jste třeba neklikli na to video pod ním? A co myslíte, je náhoda, že právě teď jsem v té hře? A je náhoda, že právě teď vám ji chci ukázat? No, to nevím. Ale být vámi bych se zamyslel nad smyslem života, protože pokud to neuděláte teď, tak tahle hra s vámi tak zacloumá, že to určitě uděláte. Tohle je totiž totální mindfuck. A jo, je to příšerně dobrý mindfuck, takže jo. Takže pojďme se do toho pustit. Vidíte, mám to v češtině, což není nic zvláštního, protože je Phoenix Pro Dubbing. Děkuji vám, hoši, na tuhle hru udělal češtinu a dokonce, jak za chvilku zjistíte, i český dubbing. Jo, tohle slovo už se ve hráskou neslyší, tak pojďme se podívat na úvodní filmeček. Stanley pracoval pro společnost ve velké budově, kde byl zaměstnancem číslo 427. Pracovní náplní zaměstnance 427 bylo sedět za stolem v místnosti 427 a mačkat klávesy na klávesnici. Na stole měl monitor a přes něj dostával instrukce, které klávesy stisknout, v jakém pořadí a jak dlouho je držet. Tohle dělal zaměstnanec číslo 427 den co den, měsíc za měsícem, rok za rokem. Ačkoliv mnozí by to považovali za ubíjející, Stanley si užíval každou příchozí instrukci, jako by tahle práce byla stvořena jemu na míru. A Stanley byl šťastný. A pak se jednoho dne stalo něco podivuhodného. Něco, co Stanleyho navždy změnilo. Něco, na co už nikdy docela nezapomene. Seděl za svým stolem téměř hodinu, když si uvědomil, že se na monitoru zatím neobjevila žádná instrukce, kterou by mohl splnit. Nikdo mu nezadal žádný úkol, nepozval ho na poradu, ani nepozdravil. Za celé ty roky, co pro společnost pracoval, se mu nikdy nic takového nestalo. Byl naprosto izolován. Něco zcela jistě nebylo v pořádku. Stanley, naprosto šokován a dokonale zmaten, se dlouhou chvíli nebyl schopen ani pohnout. Když se však konečně probral a začal opět uvažovat, stal od svého stolu a vykročil ze své kanceláře. Ano, tohle by byl začátek téhle úžasné hry, která se v češtině jmenuje Stanleyův jinotaj. Jo, bude se tady hodně řešit smysl života a podobné věcičky a tahle asi nedělá srandu jenom z vás, což vám možná došlo, ale taky sama ze sebe a ze společnosti jako takové. A já bych tomu úplně říkal sranda, dělá z vás totiž úplně kokoty, takže pojďme na to. Stanley znal budovu jako svoje boty. Bylo jen otázkou času, než najde ostatní. Ať jsou kdekoliv, vážně, jen otázkou času. Jo. Tenhle začátek si tady projdete asi tak 3000krát, pokud chcete odhalit všechny konce, je jich tady vážně velká spousta. Takže pojďme na to, pojďme si ukázat, co je součástí a hlavní podstatou téhle hry. Jo, takže tenhle vyprávěč mi tady říká, že mám vejít do dveří nalevo, ale já jako správný Freddy vejdu do těch dveří napravo. Když se našel do zasedací místnosti a Stanley to velmi dobře věděl. Možná se chtěl jen po cestě zastavit ve společenské místnosti, aby to tam mohl chvíli obdivovat. Jo, to bude tím, tady mám společenskou místnost. Salonek, to je ale místnost, pomyslel si Stanley. Páni, to je místnost. Přesně to se mu honilo hlavou. To je ale místnost. No to je místnost. Jo, vypravěč má trošku jako místy, trošku přeházené věci v palici, ale... Jo, tady už nebudu, protože to nemá cenu. Vstoupil do prvních otevřených dveří po levici. První otevřené dveře po levici, jo? Haha, ty si myslíš, že já bych tam vážně vešel? No tak to ani náhodou, kámo, já půjdu sem. Protože tady... Schopnost dodržovat instrukce byla tak špatná, že je div, že už ho dávno nepropustili. Jo, to je pravda, protože tady je takhle krásná rampa a já po téhle krásné rampě vjedu nahoru. Podívám se, že jsme nezačali úplně správně. Vážně nejsem tvůj nepřítel. Opravdu ne. Chápu, že vložit svou důvěru do někoho jiného může být obtížné, ale uvědom si, že tenhle příběh byl zatím jen a jen o tobě.
Někoho si svým způsobem ignoroval, Stanley. Prostě si na někoho zapomněl. Prosím, už se nesnaž dělat všechna rozhodnutí sám. Já tě neprosím za sebe. Prosím tě za ní. Jo, čím více o tohle příběhu začínáte zapletat, tím víc vás to začne bavit. A jak jsme si teď ukázali, je tady víc možností cesty. A abych vám tak prozradil, kolik jich tady asi tak je. V této jedné místnosti jsou tady asi 3 možnosti cesty. Já jsem se teď vydal po jedné z nich, takže pojďme až dál. Pojďme se podívat, co se ještě napravit, stane. Stanley. Zapomeň na svoji práci a dovol jí, aby se vrátila do tvého života. Ona na tebe čeká. Ona na mě čeká? No tak toho nepůjdu za ní. Pum. To je ona, Stanley. Musíš to být ale ty, kdo udělá první krok. Jestli jsi schopný důvěřovat... Ale ne, to nemůžeš. Ty jsi odpojil telefon? Ne, to neměla být jedna z voleb. Jak jsi to udělal? Ty jsi právě zvolil špatně. Upřímně netušil jsem, že je něco takového možné. Moment, musím to prověřit. Jo, tohle je rozhodně krásný. Stanley zvedá telefon a je přenesen do svého bytu. Je tu jeho žena a slibují si věčnou lásku. Spustí se hudba, obraz stmavne, běží titulky. Nezvednout telefon je z nějakého důvodu neplatnou volbou. Jak je to možné? Přeci žádná z těchto voleb by neměla mít na cokoliv vliv. Nechápu to. Jak to, že se můžeš svobodně rozhodovat? Jak si to? Počkej. Teď jsem si všiml... Ne, to snad ne. Jak jsem to jen mohl přehlédnout? Ty nejsi Stanley. Ty jsi živá bytost. Že jsem to nepostřehl hned. Proto jsi schopný se rozhodovat správně i špatně. A já tě tu nechal jen tak pobíhat, sakra. Měl jsem ti umožnit víc neplatných voleb. Mohl jsi dokonce znegovat celou hru. Poslyš, ty úmyslně porušuješ pravidla bezpečného chování ve skutečném světě. Nebo jen podceňuješ závažnost celé této situace. Tak to ne. Takový nebezpečný prvek tu nestrpím. Zastavím na chvíli hru a poučím tě o pravidlech bezpečného rozhodování. Pozorně sleduj následující instruktážní video. Volba. Ta nejúžasnější součást bytí. Chybná rozhodnutí však mohou mít... Jo, jak můžete vidět, tahle hra je vážně naprosto úžasná. Ale pojďme se podívat dál. Závažné následky. Například v tomto scénáři se má fiktivní postava jménem Štěpán rozhodnout. Může v příštích letech zvyšovat životní úroveň obyvatel malé, ekonomicky slabé země? Nebo systematicky upalovat sirotky v okruhu 30 kilometrů od svého domu? Jak byste se rozhodl vy? Nezapomeňte, že na rozdíl od této hry je reálný život smysluplný a nikdy byste neměli učinit rozhodnutí odporující zdravému. Ve chvíli, kdy s někým vedete debatu postrádající smysl, je velmi pravděpodobné, že to není skutečný člověk. Dovolte tomuto člověku doříct myšlenku a vymyslete si nějakou zdvořilou výmluvu. Ve dvojicích procvičujte větu. Pro boha, to už je půl... Výborně. Jo. Neustálé procvičování běžných rozhodnutí povede k ozdravnému procesu rozhodování. 9 z 10 expertů doporučuje učinit za den nejméně 8 rozhodnutí. Provedete jich denně 8 nebo méně? Na závěr, pokud jste začali pochybovat o smysluplnosti svých rozhodnutí a o tom, jak významný mají vliv na okolní svět, uvědomte si nekonečnost vesmíru a zanedbatelnost vašich myšlenek a problémů v tomto měřítku. Pochybnosti zaručeně zmizí. A nyní vás instruktor provede cvičením, které ověří pochopení probraného tématu. Aha, vítej zpět. Možná si zaregistroval úplně této je naprosto dokonalá. Je to následek vypravěckého paradoxu. Ale žádný strachy. Nyní jsi řádně proškolen v otázkách správného rozhodování. Takže se můžeme vrátit k tvým volbám, které si učinil před chvílí a provést je správně. Tudy prosím. Jo, tahle hra je vážně dokonalá. Ale ona je tak dokonalá, že se mi vlastně ani nevleze do jednoho videa. A to je ten problém, na kterým teď jako si trošku lámu hlavu. Protože tahle hra je tak nehorázně obsáhlá a má tolik neuvěřitelných konců a tolik neuvěřitelně vtipných věc tohohle úžasného vypravěče. Takže
Teď je čas pro rozhodnutí na vás. Dáte like nebo ne? Případně můžete ještě dát dislike, to je ještě třetí volba, ale to tady nebudeme zmiňovat. Takže dáte like nebo ne? Pokud ano, a bude tady dost lajků, tak vám tuhle hru klidně dotočím úplně celou s mojím krásným komentářem a s krásným komentářem vypravěče. Pokud like nedáte, no tak se prostě spokojíme s jedním dílem a tuhle hru si zahrajete sami, protože to za to rozhodně stojí. Já se s vámi tedy prozatím loučím, takže se mějte krásně a zdarec lidi.